Bayernovko, pozor! U nás Bayernovko, pohol! Tak já bych pokusil zahájil, který dál přizáčku výsledky Olympijského kraje, říkám tady všichni se, který se to účastní a na úvod dám slovo Ptáčkovi na výsledku a poté se vezme slovo tady to Barovská bojete, který to moc je, který vám řekne, který to tady vás vyslí. Thank you.
letos máme i ten konzumenty, co já tady Není. Když se tady nevíme, tak je počkej,